kvalifikaci o postup na mistrovství Evropy v Bukurešti 1-2. Petr Vrabec. A je to tam! Petr Vrabec dává ve 13. minutě utkání první gol reprezentace České a Slovenské republiky a napodobuje Českopírák gol předposledního ligového kola z Nitry. Petr Vrabec má skvělou formu, výtečnou kopací techniku a díky jemu vedeme nad Rumunskem 1-0. Tak to je pořádná injekce. Vy jste si ten gol mohli vychutnat ještě jednou a určitě režie nepohrdne dalšími opakovačkami, takže podstatné je, že to je hraní s ohněm, než jsem to dořekl, už Hadži nabízí šanci Radučojovi. To je obrovská škoda, sami jsme si zavinili ten vyrovnávací gol. Velice složitá rozehrávka, trojice Novotný, Suchopárek, tuším, že tam byl u toho i Kubík, však jste to dobře viděli a Hadži okamžitě poslal Radučoja do šance a zhruba ve 27. minutě Rumuni srovnávají naprosto hladce na 1-1. To je škody, to je škody. Každý, kdo hrál někdy fotbal, ví, jak je nesmírně nebezpečné a hlavně zbytečné komplikovaně rozehrávat v blízkosti vlastního pokutového území. Teď se nám tato stará fotbalová pravda krutě vymstila, ale dokonce utkání zbývá mnoho minut, můžeme ještě tuhle tu chybu napravit, ale mrzí to. To je hráč, který se snad jako jediný v tomto směru Rumunům dokonale vyrovná. Výtečná přihrávka Němečka Navátala. To je šance! Výborně, Radku, 2-1 vedeme! Radek Látal ve 37. minutě, tam vidíte Františka Sahulu, sekretáře Československé fotbalové asociace, jak se objímal se svými spolupracovníky, ale nás hlavně těší, že Radek Látal po naprosto dokonalé ideální přihrávce kapitána Němečka dokázal zúročit tuhletu šanci, provedl to mazácky, do poslední chvíle čekal na optimální a Lung už neměl žádnou šanci. Takže Radek Látal z Olomouce naším kanonýrem číslo 1 v posledních dvou kvalifikačních utkáních dal po gólu. Ještě jednou se na to podívejme. Sice byl trošku vytlačen do úhlu, ale přesně v ten pravý okamžik vystřelil. Teď ho Hadži. Výborná přihrávka na Radučoja, to je obrovská šance Rumunů a je to 2-2. Z ničeho nic Hadži potvrdil, že je geniální nahrávač a dokonalý fotbalista a nám nezbývají v tuto chvíli než oči pro pláč a radost rumunských fanoušků je oprávněná. To byla dokonalá přihrávka za naši obranu. Radučoju si naběhl přesně do míst, kam nasměroval Hadži ideální přihrávku a hokejově už si poradil s Petrem Koubou. Škoda, škoda. Tady to vidíte ještě jednou. Mezi Petrem Vrabcem, Jiřím Novotným a Honzou Suchopárkem prošla ta přihrávka na Radučoja. Před chviličkou jsem hovořil o tom, že je to spíše typ breakového hráče. Teď to na neštěstí pro nás 100% potvrdil. Takže 23-letý útočník klubu Kelčaseri Dubovský Němeček. Většina našich obsazená. Petr Dubovský, výtečná přihrávka, je to 3-2. Jako přeskopírák jsme napodobili Rumuny. Petr Dubovský dostal ideální přihrávku do běhu a vlastně diagonálně protilehlém rohu pokutového území přes celé hřiště napodobil Radučoja. Ano, na to se dívá moc pěkně. Takže z góly se roztrhl pytel. A znovu to byl Václav Němeček, který už v prvním poločase ideálně nahrával Látalovi na gól. Petr Dubovský potvrdil, že může hrát na vynikající úrovni i v mezinárodní Kopané. A určitě
Kornel Dinu se svým asistentem Jorguleskem. A tam je Petr Dubovský, Luboš Moravčík a Radek Látal. Je to naprosto ideální střelecká pozice pro volný přímý kop. Přesně ve středu pokutového území. Petr Dubovský vezme na sebe tu velkou zodpovědnost. Zdá se mu pravděpodobně rumunská zeď být příliš blízko, ale nakonec to byl Tomáš Skuhravý, to je škoda, to není fotbalista, který by proměňoval trestné kopy, ale Petr Dubovský to provedl stoprocentně. Dává svůj druhý gol v tomto utkání, vedeme 4-2. A já si troufám tvrdit, že už jsme jenom krůček od vítězství. Ta radost je na místě, obrovská, pochopitelná. V 9 jsme dokázali dát Rumunům gól. Snad 7 minut před koncem, v 83. minutě, když se určitě bude nastavovat, dává Petr Dubovský svůj druhý gól a vedeme 4-2. Podívejte se na to ještě jednou. Dubovského levačka po odraženém míči našla přesně odkrytý roh Lungovy branky. Tak to je fotbalová paráda. Rumuni se samozřejmě nevzdávají, ještě mají několik minutek na to, aby skorigovali výsledek a hlavně mají převahu dvou hráčů v poli. Zatímco vy sledujete nádhernou střelu Petra Dubovského, tak se hra samozřejmě přejela před naše pokutové území. A co pak se bude dít? Budeme rozehrávat. A vidíte, je to tady. Petr Dubovský dává třetí branku svého utkání a je definitivně ovšem rozhodnuto. V 92. minutě Dubovský 5-2. Tak to je fantastická tečka za tímto zápasem. Petr Dubovský, současný i minulý král našich ligových střelců, dnes překročil svůj vlastní stín na mezinárodní scéně a odnesla to neuvěřitelně kvalitní rumunská reprezentace.